Ve světě se dějí určité věci, které vás mohou vyděsit k smrti nebo zadusit smíchy jídlem. V obou případech je výsledek stejný. Mám na to jen pár chvil, než se stane jedna z těchto věcí. Jsem zavřený, už ani nevím kde, nezajímá mě to. Proč by taky mělo, když už na tom nezáleží? Jsem člověk, podle ostatních ale ne. Jejich slova jsou má slova, která jsem nikdy v životě neřekl. Jak to mohli vědět? Jak to mohli zjistit? Jsem člověk, který přežil naprosto nemožné. Zachránil, ale i zabil nekončící počty lidí. Byl jsem to já, kdo lidi donutil, aby napsali Bibli, Tóru a Korán. Marxův kapitál jsem zodpovědný za smrt více než 10 bilionů lidí, což je 1000 miliard lidských duší. Jsem ale jenom člověk, ne Bůh. Žádný Bůh totiž neexistuje. Jsem jen vyvolený, který otáčí koly reality. Zadrželi mě. Mám strach o svůj život. Nějaká skupina mě chce popravit za to, že jsem zapomněl zaplatit za drogy. Chtějí mě pověsit za strop a rozsekat mne na kusy zaživa. Až se to stane, vše, co znáte, zmizí, kromě vás. Budete plout nekonečnou nicotou, dokud se nerozpadnete na hvězdný prach. Je to opak velkého třesku. Z hvězdného prachu vznikne extrémně silná exploze. Nový vesmír se rozprostírá uprostřed kosmické nicoty.